Jelikož určitě nebudu sám, kdo má rád pizzu, ne. Tak si v dnešním videu budeme připravovat. Takže nejdřív samozřejmě musíme začít těstem, těsto pak musíme uhňácat. A to se vyplatí. Jasný, tady to taky uhňácáme a co bychom tady z tohohle dali, dáme třeba tady tohle jasnáčka, ty má teďka ještě rajčatový základ. So good and tasty. Jo, jasně, tak dáme na to ještě tohle, ty to upečeme a jdem to podávat, ještě teda musím těm lidem to vůbec nasolit. Jo, takže takhle, dámy a pánové, ještě video budeme připravovat pizzu, co jste si už takhle mohli všimnout. Do komentu mi napište, kdo máte z vás rád pizzu, jo, kdo má prostě rád pizzu, případně jakou, prostě pište do komentu urychleně. A pokud máte rád pizzu, dej like na tohle video, jo, my jdeme tu pizzu připravovat, takže tady si dáme za $50, můžeme si to tady vyupgradit s tím, že tam máme stůl a dva zákazníky a těm asi tu pizzu rovnou nasolíme, dejte mi nějaký money. A nebo taky ne. Jo, jasný. Takže tohle asi pak jdeme doručit vole lidem. Takže moje maximální score je 64. Ty kokos. To se mi líbí. Počkej, já si můžu upgradeovat tady bistro, jasný, krásný. Tak jdeme na to. Jdem drtit pizzu. Co? Jdem jí nadrtit a potřebujeme mít co nejvíc sakra pizz připravený, protože já chci otevřít, nebo spíš udělat ze tvýho pizzařství. Oh damn, to jsem možná neměl, ale teď to vypadá spíš jak koláč, ty vole. To jsem možná neměl, ale zrovna bude chutnat, ale speciální pizza, tahle koláčová pizza. True 200 na customer, ok, jdeme to servírovat, tady máte jednu velkou pizzu, asi jim to stačilo jakoby pro dva a teďka jo, konečně znovu naplnit a jsem amatér, který dal 96%. Okay, let's go. Dobrý náruč, se mě už stává takhle kvalitní pizzař, to se mi začíná jako dost sakra líbit, ty vole, hlavně nezmi do těch ostnů, dáme to tady, dáme tu klasickou pizzu a že bychom hodili sel? Nevím. Jo, jasný, my to tady můžeme takhle vyprodávat a máme i k tomu ještě víc peněz, ty vole, který potřebujeme, dáme tady tohle, ale ty vole, teďka moc jako daleko nepopojedu, ty vole, to je špatný, to je hodně špatný a teoreticky bychom to tady mali upéct, a co třeba tady tohle? Konečně jsme tam hodili to, aby se to lépe krájelo ta pizza, to se mi líbí, hoši, doufám, že vám bude chutnat, jo, vám stačí vždycky jenom jedna pizza do dvou, ale já už si další stoly, kolik teďka to moc asi nebude, zase amatér 96, to je špatný, dostanu nějaký, nedostanu žádný keše, jako jak to? Nevím. To by šlo, bistro, plus 200, máme tady další dva lidi, protože jsou úplně stejní, to asi jejich kloni. Okay. Sakra, hej ty. Co je typy? Týpku v bílém triku a typkně vole s žlutou hlavou, teda s červenou hlavou, máte tady klony, vole, vy to nevidíte. Tak jim to asi jedno, jdu brát tu pizzu, hop, jdem to nadrtit, hodíme to třeba asi tady a máme tady sos, máme tady omáčku, kterou tam hodím a buď můžem prodat, ne, já chci vidět co nejdelší pizzu, to by šlo, to bych nadrtil, pak to tady ještě musím hodit na tin, hodíme tam omáčku, pak tam hodím mozzarelku, ale to upec, ty vole, konečně mám normálně velkou pizzu, ty vole, až mi to dělá chutě ta pizza, kam se až dostaneme, ale tady to trochu chybí, tak jako, tam to trochu chybělo, jako těch rajčat, jdem to servírovat, vy mi zaplaťte, díky šéfové, no a tohle by měl být rekord, wow, až $200, začínám mít v tom tu praxi, už mi to proudí v těch žilách, ta pizzařina, level 5, a tyhle zbyvá mi docela ještě dost na to, abych mohl mít lepší pizzařství. Dáme teďka třeba tady tohle. Teď to uděláme prostě v roli koláče a to bych mohl prodat a potřebuji víc peněz. Víte, k čemu zakrát potřebuji víc peněz k tomu, abych mohl mít víc stolů. A teď to hodíme tak k tomu, že bych to zase. Prodal? Ne, teď už to potřebujeme udělat tady to. Teď už to potřebujeme upéct, protože pak bych se nedostal moc daleko, ty logo. Potřebuji někomu nějak tu pizzu sakra naservírovat do pytle. Ten pokazil. No, potřebuji to tady naservírovat a to už se dějí jiní lidé. Vy jste se jako vyměnili místa a pak tady přišli dva nový týpci. To ne, potřebuji 800 a to bych tomu pizzu možná mohl prodat trochu rozrychleji. Homecook, jak ukázal palec. Jdem na to. A teď musíme prodat co nejvíc pizzy, Čím víc pizzy, tím víc swagů a čím víc swagů, tím víc zákazníků a jo, však to znáte, jdem to prodat. Za kolik to prodám? Já to prodám za strašně málo, ty vogo. To je dost špatný, to nebudu teďka prodávat. To chci jako radši dát nějaký pořádný rekord. Asi jako rekord nestřelím, to je na prd. Aspoň můžu upéct tu pizzu, a hodit tam tady tyhle ty rozkrajovátka. Tady máte pizzu, máte tady pizzu, dobrý, dostal $140 a 3 kusy pizzy jedou k zákazníkům. Ani jsem nedostal k Homecooku. Já už chci dát rekord, teďka jdu čistě na rekord, abych jako se dostal dál. Jak si prostě vít, trnul osobní rekord zase, tak pojď. Asi, ojojoj, to bylo špatný, no, to nevyšlo, protože já ty dvě pizzy nemám, hele, free, wow.
Wow, hustý. Ale ne, myslím, to, že já jsem si to nerozgňákal, ale už to mám rozgňákalý, takže dobrý. No, ale chybí mi ta první pizza do prčic. To ne, mi spadla pizza, přišel jsem o 5 dolarů, hodím tam ještě tady tohle, ale tyhle pici, ty tři pici vypadají celkem jako vábně, ty bych si jako dal. Ty bych si jako fakt jako na stopéro dal, ale ty ostatní pici moc ne, teď by to měl být rekord jak kráva. Šapy, ne, víš co, jako, já to říkám prostě, já jsem se měl narodit jako pizzař, to si myslím, že bylo jako moje rozené povolání, prostě, jaký youtuber, já jsem měl být prostě pizzař, tím vole, jak já to tady dělám, tak si myslím, že by mě hnedka vzali do nějaký pizzařský školy, kde bychom spolu dělali pizzu a půh, já jsem nechtěně píchl moji pizzu, no, kde bychom dělali vole spolu pizzu, učili bychom se dělat lepší a lepší pizzu a bylo by to cool, musím to ještě upéct, když nahodím tohle a jdeme na nový rekord, 165, to je krása, ale jak si odemknu nový stoly, nový customary, ok, tady nový customary, tak vám to tady hodíme, mi zaplaťte, každý za stovku a teď to jdeme rozeslat, kolik dostaneme, tyhle, tak to vystřelilo docela do výšin, jako, to docela hodilo 420, úplně na vrchol to vystřelilo, to je dobrý, a gift box, hele, za chvilku máme bonusový level, za chvilku mám bonusový level, to je dobrý, to potřebuju, takže radši to je základ, ty vlastně moje půjdu asi po téhle hře objednat pizzu, bo já to nějak nevidím, jakoby, nevím jak vy, ale já si půjdu asi fakt dát pizzu, protože to tak strašně bejtí, ty kokos, to už ani nestíhám, jdem to upéct, nejtím jsem zrušil jednu pizzu, sakra, ale ty jako většina těch pizz vypadá docela cool, že bych jako dokázal se s tím vypořádat, no nic, tady to vám servírujem pizzu, vy mi zaplaťte a potřebujeme 2,5, tyhle to jakoby zbývá ještě dost, ty vole, moc daleko se nedostal, zkusím dát teďka 5 kilo, teďka je můj cíl 5 kilo na stopéro, tak pojď, berem tu pizzu, nahodíme tam ten mozzarellovej, no ale není, ne, základ, počkej, proč mám napsáno sakra free, jakože mi to za fríčko prostě tu pizzu, vole, vyhodí pryč, to je špatný, to je strašný poděl. A to se vyplatí. Bych to mohl, já tady radši prodám ty pizzy teďka, teď jen tam prodám, potřebuji vydělat, ale sorry jo, vím, že čekáte, ale žádná pizza se nedostavila. Kuchař se na to prostě vystral. Kuchař prostě si řekl, že vám dát žádnou pizzu nebude. Jo, vy si můžete sežrat krabici. Konečně se nám změnilo prostředí. Ukaž bistro. Ty 5000, 15000 VIP, ty vole, to je docela raketa. Oh, konečně máme nový ten porcovač. Či dělám donat? Dělám sakra donaty. No jasný, to dělám donaty pro policajty. Takže počkejte, že se čečnu z pici na donaty. Let's go, to se mi líbí, to jaký donat uděláme teďka. Oh, krávo, tak to vypadá. To vypadá krásně, ježiš, je přímo donat pro Homera Simpsona. Chtěl z vás tady někdo donat, dámy a páni, tady máte 3 donaty, tyhle. Proč sakra jeden donat pro 3 lidi, teda pro 2 lidi, to je trapný. Kolik dáme rekord? No, moc rekord velký nebyl, ale ty skoro mi to ukradl ten policajt. Počkej, a budu zase, teď pokud dělat zase párky v rohlíku, ty vole, to je super. Yeah, boy! To je super, jasně, jdeme dělat další. Takže my jsme level 0, prostě my jsme hodili level up z pici na donaty. A pak další level up je, že budeme dělat párky v rohlíku. To jde. Já to nechtěl prodat. Prčic, já to nechtěl prodat, no, mohli mi to třeba tu polevu aspoň nebo něco, no, tak sorry oči, ale donaty došly, je mi to líto. Dámy a pánové, díky moc, že jste na to koukali, doufám, že vás bavilo, jestli ho podpořil lajkem, odběrem či sdílením a u dalšího videa, čus.